V pátek 16. listopadu se Mostecký hrad Hněvín po setnění zahalil do purpurového osvětlení. Poprvé v historii se totiž připojil k tradici osvětlování architektonických dominant u příležitosti různých výročí a událostí. Na 17. listopad totiž připadá světový den předčasně narozených dětí a právě purpur je barvou tohoto dne. Akci pořádá nezisková organizace Spolek Nedoklubko, který podporuje péči o nedonošená miminka v celé České republice. Zástupci Nedoklubka velmi ocenili, že tentokrát se aktivně připojilo i statutární město Most a podpořilo osvětlení této dominanty, viditelné ze všech stran na mnoho kilometrů. Součástí připomínky Dne nedonošených miminek byl i purpurový ples, který proběhl v pátek 16. listopadu v Mosteckém repre. V Mostecké nemocnici je totiž jedno ze 12 špičkových perinatologických center intenzivní péče v republice a právě pro neonatologické sestry a lékaře nedoklubko-benefiční purpurový ples uspořádalo. Vítěžek z plesu bude opět věnován na konkrétní projekty podporující záchranu a zdravý vývoj předčasně narozených dětí.